Bruslařům dneska začala oficiálně ta druhá část vlastně letní přípravy na ledě, tak v jakém složení se sešli? Jsou kompletní? Tak v podstatě jsme kompletní, kromě Lukáše Pabišku, který má mírný zdravotní problém, který 14 dní bude chybět, ale nějak mužstvo je kompletní, takže máme radost, že se nám kluci podařili dostat na led. Jaká je nálada? Těšili se už hráči na led? Tak samozřejmě vždycky ten led je podstatně zábavnější než ta suchá příprava, ale já musím kluky pochválit, protože i k té letní přípravě přistoupili velice dobře, ty výsledky funkčních vyšetření ukázaly, že ten nárůst tam byl. Oni vlastně jezdili na led do Říčan v červnu už, tak jak se to srovná, nebo co lze říct k té přípravě v červnu na ledě a k téhle, jaký tam rozdíl? Tak samozřejmě v tom létě tam bylo 6 tréninkových jednotek na ledě, to je v podstatě jako jenom jakoby doplněk té klasické letní přípravy, takže v podstatě to, co jsme začali dnes, tak to už je příprava na sezonu samozřejmě na ledě, ty tréninky. Za nějakých 14 dní, 3 týdny začíná už vlastně i příprava zápasová, tak co říct letos k těm soupeřům? Tak já mám hroznou radost, že se nám podařilo zajistit ten turnaj v Norimberku, tam budou velice kvalitní soupeři, kde ty německé mužstva hrají na doraz, každý zápas, tak to je důležitý. Potom máme 2 zápasy se Slovanem Bratislava, který nás taky prověří. Jo, v neposlední řadě zápasy s Libercem, s Pardubicema a i soupeř Karakanda, který hraje na špičce ve vyšší ligy, taky to bude bruslařský velice silný tým. Takže já mám z těch zápasů dobrý pocit. Klasická otázka všech fanoušků, je už tým kompletní? Jo, teďka je to na 99,9 kompletní, tady s tímhle, v tomhle složení bychom chtěli do sezony. Děkuju.